požádali jsme o rozhovor paní Alenu Pospíšilovou, která je dramaturgyně festivalu 18. ročníku Ničím. Paní Pospíšilová, mám na vás pár dotazů. Letos děláte poprvé dramaturgii tohoto festivalu. Jak jste se s tím vypořádala? Jak jste to zvládla? To je takový nápor. No, musím říct, že to je opravdu celoroční práce. Začínali jsme už v loni o prázdninách a já jsem si samozřejmě vůbec neuměla představit ten rozsah. Když šla ptáčka chytají, dobře mu zpívají, se říká. Takže když měla nařili a poté, co s tím souhlasila rodina i tady paní ředitelka, že mohu na sebe vzít takovou zodpovědnost, tak mě říkali, to budeš, holka, jenom vymýšlet, ty máš takové nápady a oni to udělají někdo. tak jsem se pustila do vymýšlení a zapojila jsem spoustu svých přátel, známých a tak jsme vymýšleli. Ale potom, když dojde na realizaci těch věcí vymýšlených, tak samozřejmě, že teprve člověk vidí, co to všechno obnáší. Ale já doufám, že tím, že nám přálo počasí, takže přes všechny nedostatky a nedorozumění, tak já doufám, že lidé, až to zítra skončí, že přece jenom aspoň většina z nich bude spokojená. Myslíte si, že i příští rok vezmete na sebe tuhle zodpovědnost a že byste znovu, kdyby vám byla nabídnuta možnost dělat dramaturgii? Já myslím, že už bych to nevzala, protože skutečně mě to stálo rok života. A nejen mě, stálo to rok života i mou rodinu, protože jsem je opravdu zanedbávala velmi, ale prostě, když jsem se dala na vojnu, tak jsem řekla, že to musím dobojovat za každou cenu a já mám báječnou rodinu, skutečně se mnou spolupracovali všichni a taky byla to velká prověrka vztahů právě s těmi mými přáteli a známými, kteří se fakt všichni tak snažili, aby mi nějakým způsobem pomohli, takže poznala jsem ryzost toho přátelství a to je velká zkušenost a krásná zkušenost. Takže verte to, že jste to vyzkoušela perfektní, ale poprvé už tady. No, já mám zkušenosti, já jsem pracovala 20 let v Sobotce, takže jsem si podílela na pořádání Šrámkovy Sobotky, tak nešla jsem zcela do neznáma. To rozhodně ne, ale samozřejmě, že ten Děčínský festival je daleko ve větších rozměrech, tak je to něco jiného. A co na něco nejvíc hrdá, na co vzpomínáte, co v Děčíně jste třeba vymyslela, co vám to nejvíc líbilo? Čím jste byla spokojená? Hrdá, se nedá říct. Mám třeba radost, tady jsem právě dostala dneska ráno diplom od šachistů. Měla jsem takovou ideu, že by bylo moc hezké vlastně zahájit festival a ukončit šachovou partii Dobra se zlem, andělé z čerty. I když já naše čerty nepovažuji za žádné zlé bytosti, naopak, to bych do toho nikdy nešla. Čerty považuji za pohádkové postavy. České čerty, laskavé, dobrosrdečné a prostě vlastně hodné bytosti. Takže hodní čerti si zahráli s hodnými anděli a jako ve správné pohádce si anděle zvítězili a bylo skvělé, jak se toho zhostili děti ze základní školy, jak je to vlastně bavilo, jak se na to připravili, i pokud jde o kostýmy. Takže zítra to si dělali společně s rodiči a opravdu se do toho zapojili vlastně stovky lidí, když si to vezmu. Zítra bude festival končit nejen touto šachovou partií, ale třeba pojede do Českého ráje, do mé rodné Výsky, která má 17 obyvatel, pohádkový vláček. A i tam se zapojilo velikánská spousta lidí tak, aby až tam lidé přijedou, aby byli spokojení. Takže myslivci navaří, nebo už asi zřejmě dneska navařili na 300 jídel, aby tam bylo opravdu, že bude čertovská svatba po čertech hezké, jako na svatbě. To byl váš nápad, pardon? No, tak já už ani nevím, nevím, já nechci vůbec strhávat jako pozornost, že bych já všechno vymyslela. Pak 20 lesáků přijede udělat program, jak děti budou procházet po lese, tak aby tam prostě se něco dělo. Pan doktor Sobotka napsal knížku nejen o čertu Pepiášovi, kterou jsme tady uváděli a která je napsaná pro větší slávu města Jičína, ale i pohádku jak Malechovice skrz Alenčiny čertovské svatby k slávě přišly. Tu si jedna paní učitelka zdramatizovala a s dětmi tam zahraje. Takže těch věcí tam během těch 3 hodin,
co budou mít účastníci toho pohádkového vlaku k dispozici, tak na ně čeká prostě bohatý program, tak já věřím, že i to přispěje ke spokojenosti, bude-li tak hezké počasí a to se zdá, že bude. Dobře, tak jo, moc krát vám děkuji za rozhovor. Já jsem ráda, že tu byla literární akademie, to ještě už asi na to není místo, ale to byl můj nápad. To byl váš nápad? To je všechno, to je můj nápad, ano. To byl můj nápad a já si toho vážím, i když byly různé nedostatky. Nicméně, co je poprvé, tak není vyzkoušené a pokud se tady líbilo studentům i pedagogům, tak si myslím, že by to bylo velmi hezké k tvůrčím dílnám, které se tady konají a jsou to dílny víceméně rukodělné, tak by bylo krásné, aby se tato tradice, a už si to budou umět i učitelé představit, takže kdyby se opravdu podařilo ji zachovat a rozvíjet, že by to bylo ku prospěchu vlastně to, co my chceme propagovat, krásné české slovo, propagovat dobrou češtinu, propagovat knihy čtení a dobré psaní. A myslíte, že by se do toho programu zapojilo třeba příští rok i více škol? Myslím, ty tvůrčí dílny. No, já si myslím, proč ne? Určitě jo. Protože si to nikdo vlastně neuměl představit, jak dílna tvůrčího psaní vypadá, to ani učitelé nemají určitě s tím zkušenosti. Já si myslím, že určitě ano. Že už by se to dalo i daleko lépe tím, že bych třeba neměla tolik jiných starostí, kdyby se člověk soustředil jenom na to, takže by se to dalo určitě zorganizovat dobře.